Dobrý den, dneska si připravíme pečeného lososa se středomořskou zeleninou a rajčatovou zálivkou. Já tady mám rajčata, je to jenom dužina zbavená toho jadřince. Nakrájím na kostičky, přidám trochu červené cibule, přidám trochu bazalky, ochutíme olivovým olejem, červeným vinným octem a trochu sole a pepře. A necháme odstát. Já to teďko nebudu ani dochucovat, ono se to tak pěkně rozleží, takže až těsně předtím, než budu tu zálivku používat, tak ještě jednou dochutím. Jako další si připravíme lososa a tu zeleninu. Já si nejdřív nakrájím tu zeleninu, všechno, co budu potřebovat. Mám tady cuketu, takže takové plátky cukety. Mám tady i brambory. Bude to taková zelenina, která vzdáleně trošičku připomíná ten slavný salát Nisoa ze Středomoří. Hlavně tím, že tam dáme cibulku, brambory, fazolky a olivy také. Máme tady olivy. Ty také nakrájím. A pomalu začnu opékat. Dám si olivový olej. Jako první dám ty brambory, aby se mi hezky opekly na barvu. Dáme taky trochu česneku. Přidáme potom třešňová rajčátka. Brambory opečeme ze všech stran. Já tady mám lososa, kterého okořením. Ještě předtím, než jsem ho tady připravil a začal kořenit, tak jsem odstranil tu kůži. Tady na pánvičce začnu opékat ty filety. Dám nejdřív tu stranu s tím rybím tukem. Ono dalo by se říct, že to ochraňuje tu rybu před vysoušením. Zároveň se vám ten tuk i trochu vypeče. Bramburky máme opečené a postupně budeme přidávat další zeleninu. Nejdřív dám cuketu, cibuli a česnek. Pečeme při mírnějším plameni, aby se nám losos hezky prohřál, ale nepřepekl. Nejdřív z jedné a potom z té druhé strany. Zeleninu okořením a přidám fazolky a olivy. Nechám ještě krátce restovat a v ten okamžik, kdy se ta ryba takhle pomalu dopéká, tak je dobré přidat nějakou bylinku. Já tady mám ještě zbytky tady té bazalky. Dám ji takhle nahoru, aby se mi na začátku hned nespálila. Dám i stroužky česneku, jenom takhle rozdrcené. To vám doporučím vždy, kdy budete pít nějakou rybu. Přidáme ten rozdrcený česnek takhle ke konci. Já lososa ještě jednou takhle otočím, vypnu a nechám ho už jenom prohřát. K té zelenině přidám ještě ty rajčata. Stačí už jenom krátce prohřát, už zbývá akorát servírovat. Zeleninu umístím na prostředek talíře, přidám lososa, rajčatovou zálivku. Dozdobíme kouskem hezké špičky tady, krásnými lístky bazalky a máme hotovo. Tak dneska jsem vás ani moc nepotrápil, to je velice jednoduché, rychlé, ale skvělé jídlo. Děkuju vám za pozornost, těším se na další vaření a přeju vám dobrou chuť.